Rybníček i zimný zameriavač, prosím, kde má primát prašan vyhľadávať? Z výšin hladím na tvoju tvár, večer ubalím niečo a special. X primát, ja ti napoviem hneď, kde je prašánek teď, je na spravodlivej, prísnym trikom nadiktuj tam a môžeš ísť lanovkou domov. Tu hľa prešiel polkuratrák, alebo tam letí tam vták. Ňo, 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 máme sa tu, drbo zas meter v stredisku. Takže zdarec, původně jsem k tomu nechtěl říkat vůbec nic, chtěl jsem si nalíčit, připravit si to nějak, ale to by pak nebyly vidět ty moje první dojmy. Takže jdu na to hned. Nacházím se na Kapverdách, neboli Cabo Verde, což jak někteří víte, asi většina z vás, tak je souostroví vedle Afriky, na západě. Já jsem se sem dostal, tak mám to jako transitní zemi, takovou prchlickou. A mám tady asi 4 dny. Takže se můžeme mrknout na ceny a tak nějak zase, jak to tu vypadá, jak už to znáte vždycky se mnou. Vím, že se mi lidi jezdí vždycky do těch 5-hvězdičkových hotelů nebo tak. Nevím, jestli 5-hvězdičkových, ale znáte to, jak potom machrujou vždycky v hospodě. Bylo to all inclusive, kámo. Sice tam byly nějakou vodu na čistění oken a z jídla se samozřejmě poserete, ale hlavně, že to má 5 hvězdiček. Ne, osobně se nevyznám přesně v těch hvězdičkách, protože jsem byl v 5 hvězdách, které vypadaly jak úplný shit, a byl jsem ve 3 hvězdách, které vypadaly úplně krásně. I co se týče vybavení, nevím, od kdy je to 5 hvězdiček. Kdo se v tomhle vyznáte, nebo jestli to má vůbec přesně daný nějaký specifika, nebo si tam každý může plásnout, co chce, to by mě celkem zajímalo tohle zrovna. Protože já fakt nevím. Je tady víc ostrovů, tenhle ten je prostě taková placka, žijou tady písečný opice. A je to hrozně malý. Moře jsem viděl jenom za tmy, takže nic, ale jinak ty první dojmy. Fakt, hele, pokud chcete nějakou exotiku, tak vůbec tady ji nenajdete. Šel jsem tady po kolonádě, bylo to jak na Václaváku, každou chvíli takový pán, který skoro nebyl vidět, a říkal: ahoj, jak se máš? Nechceš marihuana? Nebo kokain? Nebo hašiš? Mám dobrý. Good price? Good price? Jak se máš? Pojď podívat do mýho obchodu. Říkám, nic nechci, tak mě furt otravovali. A tak to je normální tady u těch. Jenomže to fakt prostě najdete i u nás. A následně jsem šel do obchodu si koupit pivko a podívat se tak, co tam mají. A tam byli Vietnamci. Normálně vietnamská večerka. Jsem si koupil jedno pivko, vypil jsem ho. A šel jsem dál, vidím obchod, tak říkám, zajdu ještě do jednoho obchodu. A zase Vietnamci. Takže říkám prostě kulturně, ale zase vím, že Češi jsou hodně takový, jak se říká, xenofobní, nebo takový, trošku mají strach jako z jiných kultur nebo tak. Tak vlastně pro ně to je ideální destinace, protože se budou cítit jako doma a nemusí mít jako strach, že by se mi něco stalo, nebo že by náhodou třeba na ně. No mluví se tu, nemluví všichni jako ahoj, jak se máš, to mě jen ty černý, ty šikmovoky, ty říkají, ty mluví portugalsky, no. A ještě takovou hodně drsnou portugalštinu. Ale tak, jak se říká, peníze mluví. Takže hlavní, co taky je věc, že tu nepřijímají dolary, ale jenom eura. Nebo jako někdy asi jo. Ale taxikář mě s nima poslal do prdele. Kvůli tomu jsem byl nucen zaopatřit místní měnu, která se jmenuje velmi zvláštně. Escudo. Escudo, tak já nevím, já myslím, že to je nějaký pták totiž, ale tak se jmenuje pivo v Chile. A mají to buď úplně takzvaně udělaný ale prostě nevím, jak se to ekonomicky řekne. Že ten kurz tu vyrovnává, že to je 1 dolar 100 tady těch šitů, protože tak to přesně je. To znamená, že tady těch 1000 je 10 dolarů. Pivo stojí 100, tady to malý pivko jedno stojí dolar. A hned ho ochutnáme, protože já jsem ho ještě neochutnal, tady to klasik, je to tady místní. Nevěřím, že to bude dobrý, ale je to místní, takže. No. Vyhrál to nějakou cenu. Asi tady místní. Asi jo, no.
5,6 V Cabo Verde. No takže tímhle začíná speciál, nějak se podíváme tady na ceny, co a jak. Zatím to nepůsobí, že by to bylo nějak předražený. Ještě to jsem zaplatil, co jsem nevěděl, já jsem se díval na net a tam bylo, že nepotřebuju víza. No samozřejmě mě hned obrali na letišti o 3600 těch sraček, takže $36. Což je divný, protože pán před mnou platil 55 hotovosti. Buď to má daný jako podle zemí, 55 euro hotovosti. Ale já jsem platil 3400. Aha, tak to je jenom jako to. To nejsou totiž víza. To je prostě poplatek. Poplatek za použití letiště. Jestli budu platit ještě jak odletím, tak nevím. Takže jo. To jsou moje první dojmy, jsem unavený, letěl jsem 8 hodin. Přímý let z Brazílie. Ale třeba jsem čuměl, že do Brazílie do Fortalezy odsud je to asi 3000 km, zdyšlo 2800 a do Portugalska to je stejně daleko, jak do té Brazílie. Já myslím, že to je dál. Takže měna je tady to Escudo, ale přijímají tady ochotně všude euro, který berou v kurzu 100 Escudo 1 euro, to znamená, že vás vojebou za každých 10 utracených eury. O jedno přijdete, protože ten kurz je 100 za dolar a oni to berou za euro. To znamená, že prostě šmelej, jo, nešmelej. No a tady přicházím na tu hlavní kolonádu takovou, fakt hrozně zajímavý. Teď to nikdo není, jinak jsou tady jenom Němci a Černoši. Je tady víc Němců jak v Německu. A Černochů tak stejně jak v Německu. A jako není to tu drahý. Vůbec to tu není extra drahý, jsou tady teda místa, které jsou trošku přepálenější, ale nevím, zkusíme se na to ještě podívat, co a jak teda. Tady ten reggae bar prej vlastní Čech. Nevím, co na tom pravdy, říkal mi to nějaký tady pouliční vexlák. Ale pokud byste chtěli tady konzumovat Maki Guranu, tak určitě asi nejlepší bude zajít tady do toho baru, jestli to má Čech, tak se s ním aspoň trošku domluvíte. Protože jinak vám tady nabízí marihuanu úplně každý. Já osobně bych ji vůbec si tady nekupoval, radši bych si ji přivezl domova, nebo prostě oželel to, že nemůžu konzumovat svoji oblíbenou bylinu a zhulil si až doma. Ale samozřejmě jinak tady ten reggae bar je tady na té hlavní třídě. Třeba tam potkáte i zajímavý lidi, kdo ví. No a tamhle už je moře, ono to je fakt jako malý, taková prostě písečná dědina, no. Takhle po ránu to je pěkný, když tu nejsou lidi. Pak je to celkem přerovaný. No a oni jinak tady kolem toho ostrova jako jsou tu pláže, ale víceméně nejhezčí je asi tady ta přímo v tom městě, no. Co jsem teda zatím viděl jak z letadla, tak na obrázcích na internetu, ale ta vede až tam a daleko. Takže tak, no.
Tady z toho mola se jezdí na super výlety a asi i na další ostrovy. Tamhle se ty výlety prodávají, ale já ani nechci. Ale tady je posilovna. Tak nakonec to tu není tak špatný. Věděli jste, že do Brazílie je to odtud stejně daleko jako do Portugalska. Já na tím jako nikdy nepřemýšlel, ale popravdě bych to netypoval. A tady si můžeme podívat, kolik stojí elektrické kolo. Od 20 euro. Velký pivo za 3,5 dolaru, no, malý za 2. Za půjčení čtyřkolky chtějí 80 nebo 70 euro na den. Za půjčení skútru 45 Eček. Ale hlavně, co k tomu ještě chtějí, řidičák. Typu A1, striktně to vyžadujou, o to nejde, já ho mám. I A1 jako mám, jenže ho nemám, já jsem ho asi poslal domů. Takže si můžu půjčit tak možná elektrokolo. A říkali, že možná by mi ho někdo i dal, ale že prý policajti jsou tady kurvy a že to jsou pak problémy, když nemáte ten řidičák. Že prý před 2 rokama to tak nebylo, teď už to tak je. Ale jinak místní indiáni si tady vůbec nežijou zase tak špatně. Teď zrovna nefouká do vlogu, takže toho musím využít. Jsou tady teda nějaký místa, kde jsou vyloženě písečný, ale jinak působí docela spokojeně. Tady jsem vlastně na předměstí. Vypadá takhle, no, to centrum je trošku takový, ale není to nějak extra turistický, nebo jako je to úplně mega turistický, ale nevypadá to prostě nějak debilně, no. Ale je to asi jako takový klasický, to je jedno, jestli jste v Turecku, nebo já nevím, v Tunisku, kde jsem nikdy nebyl, tak to bude stejný, bude vás tam furt někdo otravovat a prodávat tam africký suvenýry vyrobený v Číně. Takže jsem tady v malebné restauraci, která vůbec nepůsobí nějak extra gringo. Jinak byl jsem tady v jiný. Dal jsem si tu nějaká tak malýho tu nějaká, o ničem jsem dlouho neměl. No a jinak ceny, co vidíte, tak prostě si viděl testem a máte to v dolarech. Jednoduchý, byste mohli zvládnout. No a je to dokonce i anglicky, jak můžeme vidět, takže všechno to máte tady. Nebudeme se tím zaobírat. Jivo tu mají za 150, jinde ho mají za, třeba za 2. I za 250, takže podnik vypadá solidně. A tohle je to místní pivo, celkem o ničem, ale etiketu mají pěknou. Mají dva typy, kriola neboli tradiční a normální. Normálně mi je tady zima. Co střechy mám letět do Prahy. Ale já jsem četl na internetu, že v Čechách je pořád léto, že tam 15 stupňů nebo tak. Tady ne, tyjo, tady je zima, takhle večer. A to ještě není ani večer. Nějakých 5-6 hodin, nevím. 6-7 hodina raní. Tady v té ulici mi vždycky fouká do vlogu, tady mi všude fouká do vlogu, ale v téhle ulici mám ještě specifickou věc. Vždycky, když tu jdu, tak tu jde takový malý černošek a plásne si se mnou, mě to vždycky hrozně zlepší náladu. Já se vůbec nedivím, že tam nechcete ty tady černý uprchlíky, já je tam taky nechci. Furt, aby vám každý se ptal, co hledáš? Proč bych furt měl něco hledat jako? A pochybuju, že mi v tom může nějaký opičák pomoct. No ale chtěl jsem se tady počít ještě od jednoho kolo, s tím jsem se bavil už včera a říkám mu, kolik to stojí, on říká 20 euro na půl dne a já říkám, to je kolik hodin půl dne a on 4 hodiny a já mu říkám, možná u vás jeden ty vole půlka dne 4 hodiny, ale u nás je půlka dne 12 hodin jako v Evropě. Se pak nemůžeme divit, že se prostě nemůžete k nám přizpůsobit. No tak mu říkám, tak mi tady aspoň na 6 hodin za tu cenu a on že ne, že to je zase celý den a že celý den je 8 hodin a půl a že to stojí 30 euro. No tak jsem mu řekl, že se jdu zeptat tamhle druhých na to kolo. Ale tady to prostě já už to tady plně chápu, ale člověk to musí jako zažít a nějak to pochopit.
vlastně, jak oni to mají. Že to je těžko, jako se dá vysvětlit člověkovi, co má den dlouhý 8 hodin, aby žil ve světě, kde má den 24 hodin, jako. Těžký. Tady týpek selí jeho. Samozřejmě mi dát dobrou cenu. On prostě píčeviny, který koupíte úplně všude. Každý má úplně stejný, každý říká, že to vyrobil. Řeknu vám, tady odsud si koupit suvenír může jedině úchyl. Aha. 4 za 5 euro, říká. Jasně. No, tak to nechce. Tak tahle holka mi řekla, že to má úplně za stejnou cenu, jak ten druhej. A já se tady bojím, já se schovám tady za fikus, protože tamhle v okus dále je hlouček asi 5 černochů, který mě hned budou se ptát, co hledám. Já se radši schovám a budu dělat, že nehledám vůbec nic. Takže jsem si počul to kolo nakonec za ty prachy. Je to elektrokolo, má to 5 rychlostí. Má to i super přídavnou rychlost. A jedu to tady trošku prozkoumat, ten ostrov. Takže první zastávka, taková iránská, jak se říká. No, jeden uprchlíček asi o jednoho míň. Jsem došel do botanické zahrady. Stálo to 5 euro. A taková mladá holka mi říkala, pane, dal jste mi moc peněz. To znamená, že se musím oholit, protože když mi mladý holky říkají pane, tak já se cítím jako takový starý pán. Jak vám vždycky ukazuju ve videu juku, tak si to nepleťte s touhle jukou, protože tam to je maniok a nevím, jak je to latinsky. To se musíme naučit, každopádně je to úplně jiná juka než tato. No, ta botanická to je taková odfláknutá, ale něco tady je. Vlastně. Třeba není úplně odfláknutá, já jsem teprve tady přišel. Vidíte? Skurvený fíkusy, to nechci ani vidět. To jsem se ve škole musel učit asi 50 fíkusů. 80 různýma názvama, ještě holandsky jsem to všechno uměl. Jo, to bylo hrozný. Ale kozy tam jsou. Tak to jo, tak to je dobré. Další fikus. Dobrý to tady je. Tady třeba osel. A říkala slečna, že mám dávat pozor na opice vzadu. Nevím, z jakého důvodu. Ale oslíčku, ty jsi pěkně chlupatej, není ti trošku teplíčko. Není ti trošku teplo. Počím. Ale to je takovej teploušek, viď? Ty mi... Ne, pust to, pust to! Tak kurva mi chtěla sežrat originál sluchátka iPhonesky. Další, ten je ještě agresivnější. O, ne. Thank you.
jsem hrozně unavený už. Tady teď nakupuju. S pánem. On je z toho smutný, protože... Tady jedeme hasa. No samozřejmě, nesmíme zapomenout na chlast. Cenový klíč máte, takže... Vám to jenom ukážu. Teď si sám zamyslím, jak říkám, bombry, 127 Eček, nebo dolarů. Jeden z největších problémů lidí v černý pleti je to, že nemají spike. Nemají spike. Jsem si uvědomil celá zásadní věc, já jsem si říkal, proč by sem někdo jezdil. Ale ono v lednu by měla být v Čechách vlastně zima. Poslední dobou teda už tam zima moc nebývá, ale rozhodně tam je chladněš než tady. Tím pádem ono to je dobrý sem letět v lednu, protože to je písek a pláž, takže... Nakonec tomu dávám like, kapverdy jsou skvělý. Jsem se včera hrozně ožral a teď zpytuju svědomí. Kecám, ale jsem se ožral i předevčíra. Ale dneska se neožeru. Doufám teda. Dneska si musím, ještě mi neposlali, ale jsem si koupil letenku přes Kiwi a neposlali mi tu jako vstupenku palubní. A já budu muset si to někde vytisknout. A dneska, když nemáte telefon, tak se ani nepřihlásíte k mailu, protože všechno je hrozně... Všechno je tak bezpečný, že se sám nedostanu už ke svým věcem, protože nemám telefon. Teda mám telefon, ale nemám SIM kartu. No, je to těžký ten život. Takže takhle jste nějak viděli trošku Kap Verdy. Jako jenom malou část, protože to je... Jsou ostrovy asi 5 ostrovů, možná víc. A některý jsou možná i zelený, tady jako není nic. Ale není tu nic, ale pláž je dobrá. Pláž je dobrá, takže... Jako nevím, jestli bych sem ještě někdy jel. Já jsem to použil jako takovou přestupní stanici, což je taky zajímavý, že odsud můžete letět do Brazílie a vlastně si to takhle zpestřit a ještě vás to možná vyjde levnější. Mrkněte na to určitě, určitě na to mrkněte, protože mě ta letenka jako dohromady vyšla možná na 13 litrů, no. Takže jako úplně super levný to není, samozřejmě fakt si seženete, ale když chcete v lednu letět z Jižní Ameriky, tak to není levný, nikdy. Pokud to nakoupíte teda předem nějak v akci, protože v lednu chtějí všichni lítat. Takže jo, říkám tomu... Co? Máme tady fanoušky Vítkova cestopisu. Čau! Vítek je dobrý, čau, zdravíme všechny, ahoj! A jízda v takovémhle krásném kolektivu stojí 1 euro. 30 kilometrů. Takže tak, no. Vítku, neměl bys se ještě zabíjet? Máš toho ještě spousty před sebou? Pičo. Normálně jsem se probudil tady na tom gauči a říkám si, kde to kurva jsem? Tak jsem rozsvítil. Našel jsem telefon a řekl jsem si, třebuju nabíječku na telefon. Čo? Emoce si radši nech na doma, jak debílek běháš na luce. Bacha na luky, na prej jim patří pole, město, kořová cesta. Lifesto, říkám gratuluju, tady diplom v komedii máte. První místo, driftem to zborám, lítá asfalt, držím perál. Ve 3 ráno nějakej mentál, se stoličkou na boty čeká. Hashtag Xenosvek, jeden Faby a trep, už nějakej pátek lítá štěrk, nespočítáš jak jsme napřed. Přízi jestek, šady, tu svachy, ty smrady, je sociální. Sítě, já mám těse, v píče, to spému, jedej a jedu so padé na místě, zvoluje se sedí ranzo, smrde vzadu má rad, s bauchem motej další jedel, rybím je fakt prdel a já jí prcám, čurem jedem klub za klubem, kozrik za ko zvíkem, breakdance za kulturakem jako by byl breaker. Zavolej svoju mater do města přijel ten frajer Fabi a jede tím driftem, zatáčku pod plynem, nejsem žádný dealer, jsem vesnické reper a tobě hoří prdel, dostáváš bomby na ker. Pomoc do schodu babě, možná máš čupky na kladě, možná máš výpadu padé, mý trky slíkají v gatě, nemusím být v té vatě, našo přijedu ve fabce, úplně konec kantary, jdu se najít znovu zvrace.